Ahoj, jak je to? Já to zakončím dneska už jenom takovou rychlejší přednáškou o jedné naší interní aplikaci, kterou používáme v Pecce. Pokud mě neznáte, já jsem Milan, pracuji jako programátor v Pecka Design. Ukážu vám jeden náš interní nástroj, který používáme, máme jich jako víc takových fajnových, ale ten si myslím, že má tak největší potenciál pro veřejnost. Jmenuje se Monitoring. Dělá přesně to, co byste v ní čekali, já vám to teď v rychlosti představím teda. Slido teda myslím dneska není, že jo, takže to můžeme přeskočit. Tvoříme e-shopy, máme jich několik, takových těch největších máme zhruba, nevím, 10. Kromě toho, že máme e-shopy, tak máme nějaký prostě interní projekty a potřebujeme je sledovat, že jo. Tak rozhodně to, jestli fungují, jestli jsou klienti spokojení a kromě toho potřebujeme sledovat jako i nějaký další parametry, jestli jsou dostatečně výkonný a tak. Doteď jsme to používali několik nástrojů, hlavně New Relic, občas jsme zkoušeli Uptime Robot. Většinou to jsou nástroje dobré na sledování toho, jestli ten web funguje. Na Lupě nedávno vyšel před měsícem nějaký článek, kde byly ještě popsané nějaké další nástroje, ale dělá to v podstatě to samý, pinguje vám to web. New Relic jako je lepší, že jestli ho znáte, je teda drahý, ale je to výborný analytický nástroj prostě na výkon webu, jsou tam pluginy, takže vám to měří MySQL, Rabbita, servery, místo na disku, všelicos. Ale nevím, jestli se vám někdy stalo, že vám třeba klient jako omylem, nebo nevíme proč, prostě třeba změnil DNSka, jo. A ne jako produkčního webu toho hlavního, ale nějakého dalšího, na který vám ta aplikace spolíhá, ale v tom New Relicu si ho nepingáte. Nebo nemáte prostě web pod svou režii jako úplně, vy děláte jenom kód, jo, a klient si neobnovil třeba HTTP certifikát, protože ho to nezajímá. No, nebo se taky stalo, že mu prostě vypršela jako doména. To se klidně jako občas stane. Takže jsme dali dohromady jako rychlý checklist, co je potřeba jako zhruba kontrolovat. Těch bodů tam může být jako víc. Pod nás to jsou takový body, které nás asi nejvíc spálí, na kterých jsme se prostě už párkrát spálili. Tu dostupnost URL, to jsem teď říkal, že to by zvládl ten New Relic. Ale ten zbytek, ten se dělá dost komplikovaně, třeba to generování feedu. Prostě si třeba si smažete jako záznam z Chrometabu, přestane se vám něco generovat nebo tak. Dneska jsem říkal, králici prostě umírají v Rabbitovi, takže jako vám přestanou odcházet e-maily nebo něco na ten způsob, přehlídnete chybu. A dali jsme si tady dohromady pár takových plus minus bodů, který nás hodně trápí. A udělali jsme nástroj, který se jmenuje Monitoring. Je to jednoduchá aplikace, postavená nad Nextra s PHPkem 7, Bootstrapem a samýma takovýma fajn věcma. Většinou my si na těch interních nástrojích něco zkoušíme. Třeba když jsme si zkusili Nextra s ORML, Nextra s formuláře, normálně používáme prostě nějaké jiné řešení. Ale fajn si to prostě rozkoušet, tady nejsme obtěžkaní za žádnou zpětnou kompatibilitu, takže je to takový fajn místo, kde si to můžete vyzkoušet. Krom toho tam jsou samozřejmě nějaký takový ty kdyby nástroje, ale to určitě všichni znáte, že jo. Aplikace vypadá jednoduše. Na hlavní stránce vám to ukáže prostě všechny projekty, které kontrolujete, jejich aktuální stav a tak dál. Když si rozkliknete jeden z těch projektů, tak tam vidíte prostě detailně popsané, co se tam děje. Můžete si přidat několik kontrol, které jsou zatím naprogramované, na tom předchozím slajdu jsem měl možná 10, implementovaných je tak asi 5-6, některý vysí v pull requestech. Já vám v rychlosti ukážu tu aplikaci, jak funguje. Tady v tom slajdu to má většinou jako kvůli záznamu, aby to vypadalo hezky, ale myslím si, že to bude vypadat víc cool, když to uvidíte jako normálně na ostro. Tady je vidět, že všechno žlutý, je to kvůli tomu, že ta databáze, tuším, že ze včerejška nebo kdy, takže vzhledem k tomu, že už dlouho neproběhla žádná kontrola, tak už prostě všechno svítí v oranžově. Kdybych je měl zaplej Slack a měl bych to napojený na Slack, tak mám prostě plný kanál alertu, protože nám to chodí do Slacku, takže celá firma prostě ví, že něco nefunguje. Když si rozkliknu jeden, který můžu, kde není nic jiného, třeba Megapixel, tak vidíme tady, že tam máme naklikaný prostě spoustu kontrol, jak na homepage, tak na nějaké prostě sekundární domény, na kterých nám běží obsah. Ale třeba robots.txt, který prostě se občas stane, že jako vyhnijou.
dostupnosti URL na různý kontrolní nástroje, CDNky, jestli prostě fungují. Pak mám, jestli jsou nastavený DNS právě pro takový různý jako subsystémy, jako jsou zrovna třeba CDNky nebo maily. Něco, co prostě se normálně nepingá. Jestli se generují feedy, nevím, jestli generujete feedy stejně jako my, že prostě třikrát třeba za den přehrnete kronem, tak tady to umí kontrolovat, jestli prostě to stáří feedu prostě odpovídá, jestli tam dostatečná velikost. Takže se nám stalo teď zrovna dva týdny zpátky, hostujeme u VES Hostingu a oni teď dělali takový upgrade páteřní sítě a zrovna se trefili do toho okna, kdy my generujeme feed, stavím si něco z heuréky, nějaký kategorie, takže se nám nepodařilo ten feed přegenerovat. VES Hosting tvrdil pro klienty bez výpadku, jenže nám se ráno nepřegeneroval feed a na projektech, kde to nebyly jako třeba každý 2-3 hodinky, tak by byl jako dva dny starý feed celý den. Takže díky tady tomu nástroji prostě jsme hned ráno přišli, viděli jsme, že tam je starý feed, svítilo to hned oranžově, tak jsme ho prostě přegenerovali ručně. Ono tam je nahoře udělaný takový automatický refresh, takže ono to občas tak poskočí zase omlouvu a on je zdaný na minutu. Je tam issue udělaný, aby tam byly websockety, ale k tomu jsme se ještě nedostali. Kdybych si tam zkusil přidat, tady nevím, jsou, jo, tady na konci jsou konzumři fronty, to je právě dobrý pro Rabbita, pokud používáte, ukážu praktický příklad na monitoringu, jako na téhle instanci, která mi běží v tom grantu. Teď tady můžeme vidět, že je to v obojí žlutý, protože jsem si to dneska jenom zkoušel v 10.30, tak já si nahodím schválně konzumry. Jeden konzumer, ten žere, testuje právě, jestli žije Rabbit. Druhý konzumer, pokud se nepletu, ten testuje, že žijou weby. Takže když tady si vynutím teď novou kontrolu, tak to funguje, protože tam byla odezva. Je tam, myslím, že nějaký defaultně hodinový timeout, takže když prostě vypadnou na pozadí ty konzumři, tak kromě toho, že se to dozvím tady vpravo, tak tohle se mi zase zažlutí, jakože neprobíhá kontrola. Teď se můžu podívat, že ta fronta Alive Check už je. Tady nějaký nuly jsou, takže tam prostě probíhá nějaký život na pozadí. Tady když si vynutím refresh, konzumer běží. Když bych zkusil pilnout třeba ten Alive Check, vynutím refresh, no, tak mělo by se to začervenat, tuším, že nevím proč, to je jedno. Ale pojď to si chápete, že? Jako není to moc velký, dohromady to zabírá, já nevím, je tam asi dohromady prostě 20 klas, je to prostě fakt miniprojekt. Nezabralo to moc hodin, ale prostě ta přidaná hodnota toho je podle mě super. Dali jsme to rovnou jako open source. Kdyby se to někomu líbilo, kdyby se někdo chtěl podívat prostě na kód, jak píšeme, jak fungujeme, tak je to takový výborný vodítko. Pokud by se někomu chtělo to použít, nebo podívat se na to, jak to funguje, vyřešit nějaký issue, myslím si, že vyřešení issue nebo poslání pull requestu tak je docela jako dobrý způsob na to, jak se dostat na pohovor, nebo jak rovnou dostat práci jako programátor. Tak to je tak, kdybyste chtěli, jinak pokud by se vám ten nástroj líbil jako takový, ne jako z programátorského hlediska, ale třeba z toho funkčního hlediska, tak teď je tam pár takových vendor locků, že někde napsáno jako lomeno pecka design třeba v tom názvu toho nástroje, jako to by se dalo třeba jako pořešit, aby to bylo jako víc jako open source, že by se to mohli použít. Není to nikde rozjetý extra, že si to musíte stáhnout k sobě, ale instalace je jednoduchá, případně ani prostě problém se mluvit a to. A dopsat třeba lepší readme, abyste si to mohli rozjet. Tak to je tak pro ukázku jeden z našich interních nástrojů. Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, jak k tomuto nebo k čemukoliv, tak tady ještě určitě chvíli budeme. A jinak tam moc děkuju a děkuji Remixovi za dnešní pasovatu brněnskou. Bohužel poslední letošní, pokud dobře chápu. Uvidíme. Věci se mění. Ale jako rád vás v Brně zase uvidím, pokud jste zrovna místní. Tak jo, díky. Konkrétní dotaz třeba tamhle ze zádu, tady ze předu, takže jsou ještě. To jo, já jsem chtěl zeptat, jak těžký do toho dopisovat nějaké ty vlastní čeky. Dokážu pull request, který tady visí. No, to
Ten otevřel zrovna kolega před Vánoci, když doháněl nějak hodiny. Ale jak jsem se úplně, jak mi úplně tam nesedí nějaký řešení, který navrhl. Jo, tady nejde ta Wi-Fi, že? Já jsem možná překnul Wi-Fi. Už nebylo. Tak. Třeba nemáme doděláno kontrolu na stavový kód, to znamená, chcete, aby vám některé adresy prostě vy, třeba chcete kontrola 404, že vám funguje, že? Nebo 301, že máte na HTTP, nebo tak, protože ono to normálně přesměruje. Tak, Android AP. Většinu stačí udělat na to jednu entitu, normálně v Nextrust.orm, to je na 5 řádků asi, že jo? A k tomu dodělat jednoho konzumera do Rabbita plus zaregistrovat neony, to by mělo být všechno. Myslím, že ty formuláře se všechny renderují automaticky. Kde to je? Jo, tady. Je tam jaká, je tam využitá single table inheritance, to znamená, tady je prostě potřeba se doplnit do nějakých jako typů. Vytvořit, tady se proběhl nějaký refactoring, ale prostě vytvořit jeden command a to je ten command, který k tomu vzniknul, tady to jsou všechny ty refaktorovaný a udělat si migraci, Nextrust migrations included, takže to je jenom... Takže proto bylo kolem minimum. Jo, proto bylo minimum, prostě dva soubory a tady je ta registrace do toho, tady je ta registrace do toho neon. Mě se to zalíbilo. Blbý je, že to musí někde valit, jo. Já jsem to třeba chtěl použít na nějaký své jako interní projekt jako soukromý, ale musel bych si to někde rozjet. To mě tam trošku trápí. Jo, kdyby to běželo jako služba, tak by to bylo úplně super, protože by si to tam mohl každý rozjet. Já už jsem nad tím přemýšlel, že jsem chtěl udělat demo, protože první věc byla, když mi Chemix napsal, že to chce po něm jméno a heslo, no, protože to je naše interní jako instance, která tam byla. Tak. DigitalOcean stojí $5. No jasný, no. Takže jako kdyby se ukázalo, že to je jako dobrý, tak jako možná proč ne, jo? Ale prostě není to, my děláme e-shopy, není to prostě naše primárně, že si nejsem jistý, jestli bychom to ve firmě dokázali, asi bychom to museli nějak jako forknout, no? Nebo jako forknout si prostě. To prodali ty. Já, že bych to prodával. Ještě pro monitoring. Monitoring má takovou výbornou vlastnost, že se monitoruje sám, tím, že on kontroluje jako sám sebe, že žije. Ale v momentě, pokud ti to neběží na monitoru, většinou projekťáci, takový ty zapálení, to mají udělaný tak, že to mají takhle, jo. Že jak mají ty tři monitory, tak prostě na tom nejkrajnějším úplně vpravo to mají takhle, takže jedno z issue je, moje projekty chci nahoru, abych je viděl nad zlomem stránky. A tohle to mají puštěný, jo. Ale zase to je jako blbě nakódovaný, takže v tom není vidět, jak je ta stránka stará. Nicméně, monitoring se monitoruje sám, je tam jako jeden z projektů. To je ten lokální, to je jenom tady ten. A to pingování, jako to, že to žije opravdu na pozadí a nikdo tohle to nemá, to by se muselo dát, ale to si dáme třeba do Neuralinku. Jo, nebo tak. To je nějaký dokrajný čas, to se zvědět. Já už ten dobrý kontrát. A naozaj. Přemýšleli jsme spíš nad Nitrem, nebo nad něčím takovým, protože jsme tam chtěli rozjet, že websockety, aby to valí. Aktualizuje to se to samo každou minutu, což je blbý, že vám to vždycky jako refreshne nahoru. Ono na těch, tady třeba na té pauze, tam je normál, jsou normální snippety, že jo? Takže to funguje, jenže to neumí měnit jenom ty projekty, které se změnily, takže tam prostě ten refresh. Kdyby třeba v Nitru byla nějaká lepší podpora snippetu, já nechci do žádného Reactu, ani Angularu, ani podobných prostě záležitostí, tak kdyby třeba tam byla nějaká lepší podpora. Jako no, ono si to rozjedeme rychle, jo. Ono, snippety jsou teď, websockety jsou teď v Rabbitu, že víte, pokud se nepletu, tam je to výborná podpora, takže jako asi tak, no. A ještě zároveň nějaký dotaz? No, to by bylo zachovatáme, co se pýtali vpredu, že či to teda nechcete z toho spravit nějaký software as a service. To je celkom podle mě super nápad, lebo podobná servisa je například Testomato, jako těch českých vývojárov. A Testomato to je od toho... Vilika. Jo, z Develu. A druhá otázka byla, že či
je tam nějaká možnost jakoby nějakého receptu, alebo čistě na něčím takým rozmýšlel, že si to jakoby pustím, napíšem si tam svůj nějaký recept, jako to snažením Cloud Formation alebo něco. A tam by som napísal, že jasné, má to vykonat takéto kroky. Akoby, že jako myslíš, že jako tam tam je ten JSON a vyjde tomu monitoru. Jakože to třeba prolitne objednávkový proces, myslíš? Jo, něčo. No, nad tím jsem taky přemýšlel. Asi by to uděláme, něco takového by bylo fajn, protože se nám... Jako... by bylo strašně lehké tam přidat něco nové, tak jsem to myslel, že možná, že ať si stoučko, že a daj si tam nějakou novou část. Jo. Je to dost možný, mm-hmm. že něco takového uděláme, protože nasadíš novou verzi, nebo nasadíš novou aplikaci, v našem případě e-shop, jako potřebuješ i tu produkční verzi nějakým způsobem takže na CIčku samozřejmě testy prochází, ale na ostrým prostě jsou, já nevím, zrovna nefungují sešny nebo něco prostě na serveru jsme rozbili při tom nasazení, takže jako nad tím jsme taky přemýšleli, no, že bychom něco takového udělali, zatím to není. Jsou tam takové jako dílčí pokusy, třeba že to sleduje počet produktů na e-shopu, nebo je tam udělaný issue, aby to sledovalo počet produktů na e-shopu, jestli se generuje pořád plus minus stejné množství objednávek, takový jako číselný metrik jako obecný, jo. Že ty si uděláš na svůj server, si dáš sondu, což je nějaký jakýkoliv jednoduchý skript, tady si dáš jenom URL té sondy a napíšeš, tu sondu si pojmenuješ jak chceš a jenom řekneš, že se chceš držet nějaký toleranci. A ono třeba, když ti přibývá, blíží se ti sezóna nebo jakýkoliv pík a přibývají objednávky, tak každý den to sežere plus minus 10%. Jo, tak je to v pohodě, když to takhle povolí. Občas se nám stalo, že objednávky procházejí, ale nefungují na velkoobchodní uživatele. Jo, takže jako ty vidíš, že všechno funguje, objednávku si zkusil nebo něco, jako nikdy nevidíš problém. V error logu zrovna nemáš chybu, protože jsi tam dal jako Pokémon kvůli něčemu, aby se ti odesílali e-maily, takže se ti chyba neloguje. Ale někdo si stěžuje, že mu to nejde udělat. Jo. Takže třeba pokud víme, že je nějaký takový trafik, že třeba 30% lidí jsou velkoobchodníci, tak bychom to poznali. Jo. Bez té kontroly se to jako dělá blbě, nebo prostě musíš udělat to, co, na co se stal předtím. Testovat scénář a to tam nemáme. Jo. Můžu se zeptat, už tady padlo dvakrát jako služba. Zajímalo by to někoho, nebo je někdo na takové pozici, že by se mu to třeba jako hodilo kvůli tomu, že to testuje těch víc věcí? Já vůbec nevím, já jsem se chtěl zeptat na Develu, ale tam mi přijde, že je taková podivná sorta lidí. Pak jsem se chtěl zeptat na fóru, ale na tom jsem na to zapomněl. Jako jestli by, protože Honza Tvrdík říkal, že by se mu něco takového líbila, jako mě jedou tři weby, které jako nikoho nezajímají dohromady, ale chci vědět, jako jestli žiju, jo? Jestli jsem nezapomněl třeba si vygenerovat nový certifikát, pokud tam prostě nemám zrovna Let's Encrypt s Cronem, nebo něco takového. Jo? Vidíš, mě teďka taky padnul web, protože Bedos něco někde předělal, ale taky bych na to skoro nepřišel. Jo, a tady zjistíš jako všechno, jo? Co ti vypadlo. Kde jsou ty HTTPS? Tady jo, je tam 30-denní alert a jako víme, že vyprší prostě za dlouho. Na to třeba nástroj neexistuje na ty platnosti HTTPS certifikátu. Respektive existuje, ale projektáci měli prostě, byli denně zabaleni e-mailama z New Relicu, falešnýma poplachama, kde čím si takovým a spádím do toho další nástroj by bylo blbý. Takže takhle prostě jim přijde alert, ve Slacku vidí prostě projekt, který zahlásil chybu, pak tam vidí, jako co se přesně stalo, že se to zpomalilo nebo něco. A jako jdou jako na jistotu. No. Teda integraci do Slacku už máte dokonce? Tu integraci do Slacku máme jako jedinou, mail dokonce tam integrovaný nemáme. Dík Martin. Jo, tady máme kanál. A mírně to spamuje, protože prostě jsou některé projekty, které mají problém, takže přemýšlíme, co s tím je tam třeba uděláno. To je typický problém u Rabbita, že pokud máte třeba 5 konzumerů, tak oni jako průběžně jako chcípají a ožívají zase. Jo, takže já si tady nastavím, že potřebuju ty konzumery 4, ale i tak se stane, že někdy trefím, že jsou třeba zrovna 3. Jo. Takže tam jsou udělané pokusy a zrovna třeba Rabbit má 10 pokusů. Pokud zjistí, že je chyba, počká sekundu a zkusí další pokus. A takhle udělá 10 pokusů po 10 sekundách a teprve, když mu fakt selžou všichni, tak teprve zahlásí chybu. Protože se nám dost často stalo, na nějakém webu máme cache prostě na hodinu a on vždycky trefil ten ping invalidace tý cache, jo. A varmapoval tu cache prostě monitoring, takže monitoring furt blbnul
a nevěděli jsme, co se děje. Takže tam je prostě, jsou tam dva pokusy na živost webu, pokud jeden pokus selže, tak počkej sekundu, jestli se to nezvrávora a pak to zkusí druhý pokus. To nám třeba docela hodně jako ulevilo, teď když už to monitoruje, když to píše chybu, tak jako už je tam fakt nějaký problém, jo? Že prostě třeba, já nevím, fakt se tam generují nějaký chyby nebo tak něco. Můžu to zapnout nějaký maintenance? Jako na produkční webu z tohohle z toho. Když dělám maintenance na webu, tak nechce, aby mě to spamovalo. Jo. Jo. Tady si všimni, že jsou ty pauzy tímhle s tím. Jo. Není tam udělaný maintenance na projekt, to asi ale taky brzo udělám, aby to jak zachovalo ty maintenance dílčí. A jenom ten projekt to pauznalo, protože teď kluci migrovali na nový nete. A samozřejmě jako ráno prostě 50 errorů, i když je tam hodinový zámek na každou chybu, že ta chybu to alertne a hodinu jí to nealertuje, pokud jako není eskalace chyby. Takže ráno přijím do práce jako plný slik chyb, jo. Takže měli si prostě tady dát jako pauzu, a tak oni si tím zase testovali, že jim to jako valí, jo. Pokud nic, tak vám tady poděkuju, prostě s tím na to. Tak jo.